Já se jmenuji Lada, tohle je Mírek, který se narodil vlastně moc velký, měl 5 kg 54 cm a v podstatě jsem ho rodila strašně dlouho a už byl přidušený, měl infekci z plodové vody a tím pádem vlastně u něho postupně se projevila dětská mozková obrna vlastně z nedostatku kyslíku a některé části mozku má odumřela. Jako malému nám kdysi tvrdili, že nebude dokonce ani chodit, ale absolvovali jsme spoustu rehabilitací a spoustu cvičení a povedlo se nám ho vlastně kolem 3 let dostat na nohy, začal sám chodit. Z začátku potřeboval oporu ke všemu, pomoc, ale poslední dobou je čím dál tím šikovnější. Hledali jsme strašně dlouho nějaký klub nebo nějaké sportovní vyžití, kde by mohl být mezi dětma, mezi lidma, aby nebyl odstřihnutý od světa, aby prostě získával ty sociální kontakty a všecko, co je třeba vlastně k běžnému životu. A nemohli jsme pořád sehnat, zkoušeli jsme i mezi zdravé děti, jenomže tam to většinou ztroskotalo na tom, že buď se stěžovali rodiče, že se trenér plně nevěnuje a že se víc věnuje třeba Mirkovi, anebo to ztroskotalo na dětech, které se mu občas smálí a dělali si prostě z něho srandu. A tím pádem ho to přestalo bavit. Tím, jak jsme to postupně takhle hledali, všechny možné různé prostě spolky a všechno, tak vlastně jsem zjistila, že od nás kolega z práce chodí cvičit do Kolíry. A ten mi vlastně říkal, že tam otevřeli program, který vlastně podporuje mladé sportovce, postižené lidi a seniory. Takže jsem v podstatě nejdřív najela na internet, podívala jsem se, co to obnáší, kde vlastně ta tělocvična je. Zjistila jsem, že jim hned vedle práce, což bylo úplně dokonale. A pak jsem teda zavolala a domluvili jsme si první schůzku a zjistila jsem, že to je úplně super. Mirek konečně získal větší sebevědomí, začíná víc zapojovat do pohybu pravou ruku, kterou jednu dobu nepoužíval vůbec, pokud nemusel, tak jak kdyby nebyla. A i čím dál tím víc se zlepšuje v držení těla, v jemné motorice, v hrubé motorice, jako jsem z toho naprosto nadšena. Chodíme cvičit, zatím jednou týdně. Možná bych uvítala, kdyby to bylo 2x, ale uvidíme zatím, jak to bude zvládat, protože kolikrát je hodně unavený. Někdy v pohodě a někdy tak to má každý svůj den. Mira v podstatě s brachou chodí od malička na fotbal, na Baník. Chodil s ním nahazeno a bracha ho podporuje ve všem. I tady chodí se dívat na tréninky vlastně a v podstatě doma mu fandí vždycky, jako jo. Takže ti dva to je, i když je mezi nima 13 roku, tak to je jak dva střelení puberťáci. Prostě blbosti doma, co se dá vymyslet, tak to vymyslí, vymamla si prostě. Jako vztah mají úplně parádní. Mirča, držte míček. Chytni pravou ruku. Super. Tohle Mireček neudělal, když přišel jsem. Tohle nedokázal. To je progres. To je obrovský progres. Mireček je srdcař, který dokázal produhovodně. A je takový můj malý kamarád. Strašně rád s ním pracuju. A jak maminka říkala, zatím spolu trénem jednou týdně a možná se stane, že se budeme potkávat i častěji. A mým cílem je, aby Mireček dokázal vzít jakékoliv břemeno, jakékoliv věci, nejenom levou, ale i pravou rukou. Dokázal si to vzít na sebe, dokázal to vzít nad hlavu, dokázal to přemístit, což je právě ten základ toho crossfitu, dělat základní věci, základními pohyby. A aby jsme se trošku spotili, tak pod vysokou intenzitou. A aby to nebylo pořád jednotvárné, tak to naše cvičení je pestré. Že Mirčo, pokaždé přijdeš a pokaždé děláme něco jiného, že jo? No. A baví tě to? No. A to je přesně ano, takže nás to musí hlavně bavit. Takže budeme s Mirečkem dál pracovat a uvidíme třeba za rok, co dokáže.